A dneska tady pro vás mám novinku od Captain & Sun. Je to batoh z kolekce Finn. A je to naprosto úžasný batoh. Batoh, krásně zpracovaný. Tady taková malá kapsička, další tady na zádech, takže tam si můžete dát takový ty věci, které chcete, aby vám někdo vzal. Polstrovaný záda, skvělý popruhy a uvnitř velikánský prostor. Kapsa na zip, potom kapsa na 13 palcový notebook, jinak objem 14 litrů, takže opravdu velmi prostorný batoh a hlavně krásná barva. Černá s béžovou, tohle je umyvatelný materiál a jinak celý batoh je z vodou odpudivého materiálu.